Nazdar lidi, já jsem Aleš, vítám vás u dnešního videa, který bude takový oddychový, pohodičkový, úplně klídečkový, budeme si povídat. A bude o tom, že budeme si číst vaše příspěvky, které jste přidávali ke mně na VIP. Měli jsme tam soutěž o Rise and Shine. Bylo úplně jednoduché, prostě jsem řekl, napište nějaký vtípek či nepovedenou nějakou věc prostě z cvičení, z jídla v rámci světa fitness. Bylo tam teda pár zúčastněných lidí, takže se podíváme, který to byli, kterou jsem vybral a hlavně si nějaký tyhle ty vtípky přečtem, protože jsem si jich přečet předtím asi polovinu a docela jsem se u toho zasmál, tak mi napadlo, že by to bylo docela dobrý pro takovýto pobaveníčko. Tak jo, jdem na to, hele, jsme tady u mě na fórku, kde pak to bylo, ty vado. Ostatní, já myslím si, že jo, tadyhle soutěž Horizon Shine, tady jsem to nějak vyto, jo, můj vtípek do soutěže byl úplně jednoduchý, tak já začnu. Dneska jsem si u mrtvýho tahu utrhnul mozol až asi do masa, vyteklo mě z toho půl litru krve, byl jsem hrozně nadšený. Tak takhle vtipný, takhle trapný to nebude potom, jo, bylo to i docela lepší. Jdem se podívat na nějakýho prvního. Když jsem začal posilovat, tak jsem jako každý kluk chtěl jít bicák, samej bicák. Jednou jsem viděl jedno video, že před spaním mám jít bicák do selhání, tak jsem to tak udělal, naštěstí byl víkend, protože jsem další dva dny nemohl natáhnout ruce a měl jsem je sevřený v 90 stupních, to by mě zajímalo, co dělal. Doufám, že ne vodryče piány nějaký takovýhle kravinky. Při utahování nových kanat, boty, to jsou Aleši, jsem si od kaníčky strhnul kůži na levý ruce, na ukazováčku a malíčku. Ostatním říkám, že jsem si to udělal u mrtvoly a že cvičení bolí. Že byli zabiják, ty logo. Správně. Jen pořádně založí. Přece nemůžeš to svíst na kaničky. Naposledy, když jsem šel bench press, kamarád se rozhodnul, že mě půjde přeskočit, no a nic mě o tom neřekl. Rozběhnul se, skočil a já jsem se lekl a zdvihnul nohy. No a on spadl na mě. Při bench pressu? To jste docela borci, tyjogo. To možná i lepší jste než Lukša. Jo, Lukša je dobrý sparring, to vždycky oceňujete. Už mě nechá spadnout na zem s činkou. A jako dobrý. Pozdravuj tvýho sparinga. Jak dostat přítelkyni do posilovny? Funguje. Dobrá poznámka. Mám rád cvičení a beru to jako formu odreagování a zkvalitnění životního stylu. Přibližně před 2 rokama jsem si našel slečnu, která neměla žádný přístup ke cvičení. Jak to ale udělat, aby se mnou začala cvičit? Dlouho jsem mi přemlouval, nic a nic. Jednou jsme se však vsadili, že ten, kdo vyhraje, tak si může něco přát. Přál jsem si, aby si se mnou šla 14krát zacvičit hezky. Musel jsem teda v rámci sázky vydržet 14 dní bez kávy, jsem závislá, vydržel jsem to a vyhrál. Šla tedy se mnou poprvé zacvičit, podruhý musel jsem teda z začátku vymyslet cviky, co ji budou bavit a dnes je to přibližně rok a půl, co se mnou cvičí. Hezky! Tak to čumím, tak jo, to zkusím vyzkoušet, abych občas verču dostal do posilovny. O spadnutých kotoučích a prdění v posilce to něco bylo, takže z jiného soudku. Můj přítel zoufale nefandí zdravé stravě a tak ho potajmu vždycky nějak překvapím a on je potom naštvaný. Například prej nejít cuketu, tak jsem to vyzkoušel, jestli nám teda nekecá ten hajzlíček. Místo klasického okurkového salátu jsem ho udělal z cukety. Ha, seš ďábel. A k tomu cuketový placičky s hovězím a jak si pošmáknul. Mám vždycky takovou tu ošklivou radost, když mu chutná něco, co tvrdí, že nejí a údajně je to zdravý. Mimochodem to byl i vítězný komentář dle generátoru náhodných komentářů, takže Terka dostala Rise and Shine. Petr. Zákazník. Napíšeš mi tréninkový plán na zvýraznění svalu? Aleš, ty to chceš vyrýsovat? Zákazník. Ne, stačí to napsat tuškou. Ty jsi koukal na to videjko, viď? Kde jsem to tady začal kreslit před sebou. Pro redukci břišního tuku stačí pouze břišní cviky. Ten je dobrý. Minulý týden jsem dal kamarádovi ochutnat po cvičení novou proteinovou tyčinku a následovala rychlá alergická reakce v podobě červených očí a extrémního svědění genitálií. Na pohotovosti se mu pak ulevilo. Ty vado, vidíte, máte to tady. Nežerte proteinové tyčinky, dokud teda já s nějakou nepřijdu na internet, potom je samozřejmě žerte, že jo. Šel jsem testovat svoje maximálky a při dřepu jsem to trošku přepálil. Tyč mě převážila dopředu, směroval jsem čelem k zemi s činkou na krku. Jen tak mě zachránila konstrukce, kde se ta tyč zachytila. Jsem rád, že se nic nestalo, kdyby jsem stál o kousíček dál dozadu,
prověřil bym sem si svoji flexibilitu, ty vogo. A neboj, to bys dostal, to by dopadlo, protože... Protože tyč je takhle velká a hlavu by ti to neuřízla, že pohodička. Vážím 130 kg a pořád mám pocit, že je to něčí blbej vtip. Po půl roce marodění jsem konečně natěšeně naběhnul do fitka a nešla tam Wi-Fina. Ty vole, co to je? Co to je za tohlensto? První pořádný trénink lítek jsem skončil tak, že jsem si musel celý další den chodit po špičkách a tvářit se u toho jak... To je docela divný, protože jsi trénoval lítka a budeš chodit po špičkách, tak tam zase ty lítka zapojíš. Takže tomu moc nerozumím. Ty tady ze mě děláš srandu, chlape. Moje máma jednou na Halloween rozdala dětem omylem moje proteinové tyčinky. Ha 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 ha. A já jsem neměl co jíst na olovrant. Ha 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 ha. To bych se nasral docela, ty vogo, dárečky asi za 40 nebo 50 korun, kolik stojí proteinový tyčky, ty vogo. Když jsem začal úplně na začátku chodit do posilovny, tak jsem hned po prvním týdnu koukal, jestli už mi nerostou svaly. Myslel jsem si, že už jsem alespoň nabral 1 kg a to i přesto, že jsem cvičil jen na strojích. To jaký koukám, po každý den se kontroluje, jestli jsem zhubnul. A nefunguje to, viď? Dnes jsem měl obrovskou chuť na čokoládu. Chuť jsem zkusil zapít, pak běháním té chuti utéct a podařilo se. Nesnědl jsem ji celou. To jsou fintičky lidi. Si budu muset dávat, udělat nějaký poznámky, ty vy tomu rozumíte. Když je ten Valentín, tak jeden starší vtípek. Hele Honzo, co budeš dělat na Valentína? Ptá se dívka svého chlapce kulturistiky a kulturisty. Co to má být za den? Odvětí mladý svalovec. V pátek budu dělat nohy. Tak to má být. Teďka vždycky je na internetu s tím Salazarem Angelovem, ne? Po mém poprvé ve fitku na páse jsem nevěděla, jak se chodí po zemi. Motala jsem se ze strany na stranu a málem jsem narazila do skleněné zástěny při cestě do šatny. Ty vogolenko, ty jsi taky borka docela, to čumím, dobrý. Po těžký fázi sérii dřepů jsem se dogrcal, ale všetko vyšlo přes nos. Dneska při švihadle jsem si skoro vyvrknul kotník, plus mě to švihadlo plesklo přes obličej. Něco vtipného, minulý rok jsem si zaplatil fitko na celý rok, sranda je v tom, že jsem to nebyl ani jednou. Když jsem oznámil přítelkyni, že budu držet stravu, pořádně cvičit a to všechno za dozoru profíka Aleše, tak se na mě podívala a řekla: no tak to ale víš, že ty budeš schazovat, tak zákonitě já musím přibrat. Přece musí být v tom vesmírnu rovnováha. Hoši, zhubnul jsem přes 6 kg, bojím se to přítelkyni říct. Taková perlička z dnešních dřepů, komen sparinga, pěkně si ty dřepy jel kontrolovaně, až úplně k zemi. Radši to neříkej, doufám, že to neuvidí teda dneska na videu, jsem mi to prozradil. Dneska jsme se s kamarádem hecovali při dřepech tak, že když jsme jeli poslední sérii a on stál přede mnou, řval na mě, že ten poslední už musím dotáhnout, tak jsem zabral natolik, až jsem si na něj lehce uplivnul. To nevadí. Když tak mu jenom to měli jste to pak svít, že to jsou jen slzy štěstí, až když mu tekly ty tvoje kemry po obličeji, a to vůbec nevadí, v pohodě, jdeme dál. Přijde mladý muž do posilovny za trenérem a říká: za 3 dny mám rande. Musím na ní zapůsobit, který přístroj mám použít. Trenér si prohlédne jeho chatrnou postavu a odpoví: zkuste bankomat u vchodu. Ten byl docela dobrý, to pravděpodobně je to, jak se to říká? Pravděpodobně je to pravděpodobnější úspěch. Jo, kamarád cvičí separované předkopávání a já jsem měl vedle něj stroje položenou flašku na pití. V momentě, kdy jsem se rozhodl, že se napijem, kamarád předkopl, můj přímý pohyb dole pro flašku se střetnul s pohybem vykopnutí jeho nohy a BOOM! Rána 15-kovým kotoučem přímo do tváře, občas nos... Obočí, nos, všechno červené a v ten večer jsem strávil na rentgeně lebky v nemocnici. Hezky. Tak to ti teda nezávidím. To je bomba. Při nakládání benče jsem si svojí prdelí schodil osu i s ostatním závažím na ose. Takovou šlupku jsem dlouho neslyšel. Šef. Já jsem si u dřepu tak zasral, že jsem musel přerušit sérii.
To není možný, co vy zažíváte? Přijde chlap z fitness centra domů a povídá ženě, všechny svaly mě bolí, ale to je dobře, když bolí, znamená to, že rostu. Žena ho kopne mezi nohy a povídá, tak ať to roste. Studie říká, že než chodit do fitness názorově či ojedině, je lepší nesvičit vůbec. Fakt se mi ulevilo, že to dělám dobře. Hej Martine! To jste teda podělal. Po tréninku jsme šli s kámošem na chvilku na pás, trvalo to až tak 2 minuty a on si podezřeleně namířil do šatny s tím, že na to už dneska kašle. Později z něj vylezlo, že si prdnul a utekla mu šťáva. Ty vole. Už jste někdy někdo chvíli cvičil v posilce v zimní bundě a nemohli jste se za boha zahřát? Nám jednou měnili starý okna za plastový, venku byl sníh a to se nedalo. Takže jsme v hodně kardiovým stylu dili trénink a mazeli s přítelem pryč. Nedávno se mě stala ještě vtipná záležitost s mamkou, učila jsem jí pár měsíců, jak cvičit ve fitku, jednou šla sama, další den mi ve fitku vyprávěla, jak krásně cvičila nohy, celkem dobře, až na to, že ústroj na nohy máme ve fitku i stroje na břicha. Mamka vlezla na stroj na šikmý břišní svaly a myslela si, že strašně posiluje nohy. Na tomhle stroji se navíc sedí, tak nechápu, jak na to přišlo, tak jsme se zasmáli a už teď si to snad pamatuje. To je normální, to je v pohodě, pozdravuj mamku. Chlapíka okolo 40, cvičil od mlada poctivě s disciplínou, poznat není to takový výsledek jednoho roka, vyplatí se po 2 měsících volnějšího tempa, ale to je výsledek pár tisíc poctivých hodin v činkárně ve fitku, přišel za ním chlapec, určitě neměl ani 15, nesměle se rozhlížel okolo sebe, hodil na zem tašku, flašku s vodou, utěrák a ptá se ho, ujo, ako dlouho cvičíte? A on mu odpovědal takým tím drsným, chraplavým hlasem, 20 roků. Mladý si zval zpět do ruk svoji tašku, flašu, utěrák, odkráčel pryč a už se víc pravděpodobně nevrátil. Bylo to tak epické, že se ještě dnes smějem, když si na to vzpomenem. To je jasný, no, to je ta smutná pravda. Teď nedávno jsem v rámci otučňovacího tréninku běžela z práce domů, bylo to ještě pod nulou, měla jsem docela slušné tempo, samozřejmě jsem to přepálila a rozhodla jsem se, že pojedu pár zastávek busem, který zrovna stavěl. Lidi v buse na mě čuměli divně, ale já jsem na to celkem zvykla. Protože nosím na běhání prostorový barefooty, prstový barefooty a vůbec prostě vypadám divně. Doma jsem se v předsíni podívala do zrcadla a měla jsem přes půl ksichtu rozmázlej sopel. Nádherná princeznička. Tak to je dobrý, to jsem nečekal, hele, talent byl dobrý. V posilovně se ženské hrozně líbí vymakaný kulturista, tak si řekne, že ho osloví a zkusí ho pozvat třeba na kafe, dojde k němu, ptá se, ahoj, co děláš zítra? Záda. Minulý týden se mně stalo to nejhorší, co se snad může stát. Dal jsem si nakopávač, spalovač, jel jsem do fitka, před fitkem jsem ale zjistil, že nemám čip, takže se nedostanu do posilovny, tak jsem musel jít do posilovny do vedlejšího města. Ajajajajaj, nezávidím, chlape. Nedávno při cvičení mrtvých tahů přišel nějaký klučina, chvíli se na mě koukal, pak si sedl na lavičku asi 2 metry ode mě. Dle vzhledu to byl cizinec, tak asi chtěli cvičit s osou. Na neštěstí pro něj jsem zrovna testoval maximálku a prděl jsem se s tím nejméně půl hodiny. Bohužel on celou tu dobu na mě z té blízkosti civěl, až mi to bylo nepříjemné. Nicméně s tímto handicapem jsem zvedl novou maximálku, takže jsem měl radost a cítil, že bez něho bych zvládl ještě víc. Ne, s ním si zvládnul víc. Bylo ti nepříjemně, takže byla 10x větší síla. Jednou se mi nechtělo do školy, tak jsem řekla kámošce, ať mě omluví kvůli střevní chřipce, ale protože jsem byla už ve vlaku, zašla jsem si po nákupech a posilka. Tak si cvičím a najednou koho nevidím, učitel, se kterým jsem měla psát ten test. Každopádně to vtipně přešel a zacvičili jsme si spolu. Skvělý! Mně by se nikdy nestalo. Po závěrečných vtípek bude, poprvé v životě jsem zvedl 50 kg jednoručku na kozy a tak plný testosteronu chytnu flašku s rajcem, jak má takový ten speciální uzávěr, pořádně ji zmáčknu a rychle piju. Jenže té vody teče víc, než stíhám poliklat, nahodil jsem celou zem i zrcadlo, jak jsem to vyprsknul, no tak jsem to utřel a šel radši do šatny a domů.
to se taky občas stane. Hele lidi, děkuji, že jste se zúčastnili soutěže, děkuji, že komentujete na forku, doufám, že se vám videjko líbil, byl takový malinko jiný, takový pohodičkový, jenom vtípečky, zasmání, doufám, že jste se aspoň trošku zasmáli, doufám, že se vám vyplavilo mnohem víc testosteronu a teď do skecu, hele, jdeme makat, jo, Super Summer v průběhu, brzo budou trička se třema nápisama, mimochodem, pokud jste třeba sídelníčkem, ale online trenér, tyhle ty věci se vám nikdy nemůžou potom se mnou stát, protože se mnou je všechno pod kontrolou. OK, mějte se parádně, dělejte, co vás baví, cvičte like superhuman, no a já odsaď, pará!